Nazdar lidi, moje jméno je Pacík a vítám vás u nového videa z hry Mirror's Edge. A už jsem chtěl říct Mirror's Edge 2, ale žádná taková hra neexistuje. No, každopádně, hnedka pro začátek bych se chtěl omluvit za dvě věci. První věc je, že jsem tohle video sliboval už před asi týdnem, jenomže mám hrozně moc školy od té doby, co jsem na střední a poslední dobou prostě i docela hraju Minecraft, protože mě to docela baví. A hraju spousty jiných her, třeba Borderlands 2, ze kterých budete mít určitě nějaké video, možná že budu točit let's play, až tomu určitému člověku teda něco přijde, až to teda přijde. A teda ty lidi, co mě mají přidaný na Steamu, tak už asi určitě si všimli, že hraju furt ty Borderlands 2, anebo hraju Minecraft, jak jsem říkal. A když už mám chuť na točení, tak se zase musím učit, protože další den je nějaká písemka. A druhá omluva patří tomu, že vlastně Let's Play z Mirror's Edge nebyl přes měsíc, což je opravdu dlouhá doba. A mě samotného to dost štve. A můj stín, můj epický stín. Ona skočila po tý zdi, to je epický. Bam. No tak jo, jdem se pustit do Let's Playování. Nebo spíš do hraní, protože Let's Playuju už asi minutu. V tomhle díle se vydáme, vlastně to je třetí díl, a vydáme se na průzkum nějakých si kanálů, nebo průzkum, spíš se budeme kryt před poldama a budeme jim utíkat a budeme skákat a tak dále. Ale ještě bych se chtěl ospravedlnit tím, že vlastně minulý týden já jsem to video natáčel. A teďka tady do toho začne kacat, protože mě uvidí ten ta helikoptéra. Já jsem to video natáčel. Jenže se stala taková věc, že v polovině prostě toho videa, jelikož to já to točím ve Full HD, jelikož Mirror's Edge mi nejde, anebo jsem línej zkusit to nějak jinak. Nejde mi prostě pustit v okně, abych to mohl natáčet v HD, takže to natáčím ve Full HD v plném okně. Au! Nech mě! Hele, kufřík. Na tom jsem zapomněl. A... Takže vlastně mi po půlce videa došlo místo na disku, protože točím na svůj malinký disk, který má asi jenom nějakých 200 giga, ale jakož tam mám několik nějakých videí, většinou už udělaných, který třeba zapomenu smazat po vyrenderování, tak mi hod prostě došlo místo. Takže jsem totálně vyrageoval a to. A už jsem vůbec neměl chuť to znova natočit, takže vlastně minulý týden už ve středu mohlo být to video. Takže o den později, než jsem já to sliboval. Takže, ale i tak by jsem to vlastně nesplnil. Ale mám to teďka hodně těžký, už i Tomas psal nějaký komentář a jemu vůbec teďka nějak prý nejde zapnout Skype nebo co. Vůbec dlouho jsem ho neviděl online a musím se nějak domluvit vůči Minecraftu, je toho prostě hrozně moc. A takže jsem vůbec rád, že jsem si našel nějaký čas, abych mohl konečně udělat další a třetí tentokrát díl na Mirror's Edge. No, tady to vypadá, že tamhle jsou jakýsi pracovníci a my půjdeme skočit na ty červené zvýrazněné kontejnery a mimochodem chtěl bych ještě říct, že tyhle ty kontejnery jsou úplně ty samý, co jsou použitý v Battlefieldu 3 na různých těch Team Deathmatch mapách a jakýchkoliv ještě jiných mapách, teda aspoň se mi tak zdají stejný, protože si myslím, že DICE se na to úplně totálně prděj a aha, vždycky na druhou stranu, tyjo. Já to úplně totálně prdí, takže použiju prostě modely z jiných her. To třeba můžete vidět, kdo jste hráli Battlefield single player, tak... Ježiš, to je docela dost nahlas, ta hra. No, budete to muset vydržet, jestli to je moc nahlas, tak se omlouvám. A jestli to není moc nahlas, tak mě budete mít za blba. Nebo za blázna, ono to je jedno. A... helikoptéra už odlezla. Tady si jdem dolů. A já jsem zapomněl, co jsem ti říct, co jsem vlastně říkal. Jo, že DICE na to prostě prdí a kdo jste hráli single, tak tam je jedna mise, že jste na takový velký louce, skáčou tam vojáci z velkých bombardérů, jako vyskakujou a padákama a tam je velký vysílač. A přesně ten vysílač je prostě použitý na mapě Caspian Border, což je kaspická hranice, takže si myslím, že to jako není moc dobrý, protože prostě to si to totálně ulehčujou a vůbec se mi to teda nelíbí. Ačkoliv pořád je to docela dobrá hra, zvlášť kvůli tomu, že prostě ty lidi dost zmanipuluje. Protože přece jenom je to prostě taková ta mainstreamovka a... No, mainstream se říká spíš hardwareu, ale no, to vyjde na stejno. Takže... vlastně to...
je to dost na nic. A ještě bych chtěl říct, že tohle to vlastně natáčím, tuhle misi už natáčím na potřetí, protože teď jsem se na to vzpomněl kvůli tomu hroznému hluku. Protože předtím já jsem se nějak nepohrál se zvukem a když jsem to natočil asi, no už na začátku září jsem tam ten díl vlastně poprvé točil, tak jsem si všiml prostě, že mě to totálně tady přehlušilo a normálně jsem vůbec nebyl slyšet přes to a bylo to hrozně moc nahlas, takže někdo si možná řekne, že to je detail, ale mě to docela vadilo a od té doby jsem prostě vůbec neměl chuť to MyDataSeach natáčet a když už jsem teda měl, jak jsem říkal, tak prostě nebyla chuť, anebo se to obojí sešlo, anebo obojí to sešlo, ono to je jedno. Takže já půjdu co nejdál, ono vlastně to je jedno, stejně to bude stejně hlasitý. Ale že bych docela chtěl, aby... Super. Když se to tady otevře... Tak, projdi face. Super. A jsme tady. Jsme v kanalizaci a teď to bude asi nejsložitější, protože když jsem to natáčel na podruhý, když jsem to natáčel před týdnem, tak jsem tady furt padal ze zhora dolů, když jsem tady skákal za těma sniperama, který tady budou. Každopádně to... vidíte. Já jsem tu hru tak dlouho nehrál a vůbec poslední dobou žádnou skákačku takovou... No, dá se říct, že to je skákačka, protože ničím jiným bych to nespojoval. Maximálně ještě FPS, ale tady se střílí úplně minimálně a když už si střílí, tak jenom ze srandy, protože všechno jde udělat bez střílení. Ale... vůbec jsem žádnou skákačku nehrál. A takže jsem totálně, anebo celkově takovouhle hru podobnou tomuhle stylu ovládání a hraní jsem vůbec nehrál maximálně. Poslední dobou mě dost začalo bavit Call of Duty Modern Warfare 3, kde už jsem teďka 79. level, když se blížím prestiži a určitě budu prestižovat. Takže mě to docela začalo bavit, dost ještě si volám s Kačokem, takže a vlastně na tom jeho MC serveru hraju, který vlastně on tak nějak provozuje, ne on, ale tak nějak přes něj to jede a od tamta budu chtít i let's playovat nějaký video, určitě tam budu dělat multiplayer let's play ze serveru, protože přeci jenom když hrajete na serveru i s nějakýma lidma vlastně, kteří tam nejsou fyzicky s váma přímo v tom třeba hovoru, ale jsou tam a není to ale public server, tak ježiš, tady mu nikdy tu sniperku neseberu, super, sebral na. Tak a teď musíme sejmout tamhle ty dva snipery. Mrtvej, bezva, odhodíme. No a teď musíme se dostat tam nahoru, takže skoč a hopla, hej, a skoč, super. Tady zase vyskoč. Tak teď to bude to nejobtížnější, že tady jsem furt padal. A já jsem zase něco rozpovídal a zapomněl jsem, co jsem říkal. No, budu tam o tomto zasplayovat, fakt mě tam baví, hraju tam teďka s Fírem, momentálně jakoby na tom svém baráčku jsem s Fírem. Asi se k nám ještě přidá M, kterou asi nikdo neznáte. A Fíra možná znáte někdo z her o přežití, takový ten vždycky, co říkal pravidla hry a tak dále. Tak sles. Jinak možná si můžete všimnout, že mluvím trošku jinak a je to hlavně to, že jsem malinko, ale opravdu malinko nastydlej a... Ale myslím si, že to nějak nic neovlivní a že zas tak tolik to nevadí. No a takže o tam to budu točit, máme tam už bezvadný barák, nebudu nic prozrazovat, protože to chci nechat jako na překvapení. Ale určitě si myslím, že se máte na co těšit, bude to Minecraft vlastně normální survival let's play po dlouhý době na našem kanále, protože teď tam je jenom Uncharted Territory slili a my slili poslední dobou tak nějak, ani jsme se spolu nebavili a už je to zase v pohodě, takže možná můžete očekávat v nejbližších dnech, možná až po Minecraftu nějaký další díl. Já se omlouvám, jestli mě teďka zase neslyšíte, protože tohle to je hrozný zvuk. Ne, tyjo, nenahrávám, já mu odepíšu. Jen co to tady přelezu. Ne. Tak jsme ho pořádně vytrolili. Mech. Super, naskriptovaný kusy železa. Proč ne? Ostatně proč ne? No, super, tady to prostě... Don't like it. Tady jsem to... Jakože... Kam mám skočit? Mám skočit tamhle a tam tu teprve na tu trubku nebo jak? Asi jo. Tady dostat se nahoru, to je fakt záhul. A nahoře ještě ke všemu, tak ale teď jsem se vlastně uvědomil, že my jsme to v tom kanále dali na první pokus.
Jo, dneska mám hrozně dobrou náladu. Už jenom kvůli tomu, že jsme měli hrozně krátkou školu. To je tak, když si chemikářka zlomí žebra. Ne, že by to bylo něco jako, že bych to chtěl, jo, ale tak jako... No, víte, co tím myslím. Nejsem žádný masochista. A ty už mě neprť. Juhu, budu ve videu. No, tak si to užij. Tak seš ve videu. Zdraví vás někdo jménem Juchu něco. Jak se jmenoval? Juchu! Aha! Ne Juchu, to nebyl Juchu. To byl nějaký Smoke Gameplays. Aha. Nějaký Smoke Gameplays. Skoč. Vedem. Vylez a teď se chyť. Prosím tebe, chyť se. Dobrý. Jej, ona se chytla. A poslední část asi toho kecání, co bych chtěl věnovat mimo hru, potom už budu kecat jenom takový ten balšit, co prostě tady momentálně dělám ve hře. Ačkoliv vlastně ani tohle to jsem si nějak nepřipravoval, dobrý. Tak je to vlastně téma Minecon, což znamená, že vlastně Minecon se blíží, Minecon dneska je úterý, takže Minecon je od čtvrtka do pátka, nás všechny tři, Keu, Tomase a mě. Uvidíte tam každý den, doufám, že se ještě stihne udělat něco s těma trikama, plánujeme mít modrý trika a vepředu s logem herních videí česky, vlastně bude tam přesně to, co je teďka v rohu videa, až teda na ten můj obrázek. Ty, já mám tady nohy, já mám nohy, já mám nohy, já mám nohy, já mám nohy, jej, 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 už nejsem bez nohy, jako třeba v TF-ku. Super, teď to bude úplně totálně hardcore, že tady budu nějaký to, takže já... Oh, jackknife. To je ten, za kterým se vlastně celý dnešek honíme. To je on, teď utek. Teď to bude totálně složitý, protože já ty póly nesnažím, když vám vždycky přiběhnou. A zvlášť v téhle hře mířit. Vezmu si to, tak a teď sejmu tamhle toho. Berem. Ne, nesejmu. Berem. Ještě někdo? Tamhle. Ne, ne, nesmí mě sejmout. Nesmí mě sejmout. Ah, Fňuk. No jo, nevadí. Každopádně, vždycky to musí být plný failů a tohle to si myslím, že nebyl zrovna tak velký problém, abych se s tím nevypořádal. Tak a fej, utíkej. Nebo schovej se aspoň. Potřeba, aby se svýhýlovala. Tak, ještě někdo. Já si tělek. Kámo, vypadni. Tak, potřebujeme se vyhýlovat. Tak. Jsi mi zahodil, aha. Tak utíkej, utíkej, utíkej. Musíme sejmout tohohle toho jednoho. Ne, on ho nesejme, ona ho prostě nemůže sejmout. Tak já se musím odzbrojit, protože... Goddammit. Jo, k tomu Minecraftu, už nás tam potkáte všechny 4 dny a přednášku přímo máme v pátek. Já mám tyho poslední dobou hroznou tendenci zaměňovat čtvrtek za pátek. Čornu ti to, tak a teď si jmu tohle, berem. Jak to, že on nechcípnul? Cípni, to je hustý zvuk. Tak. Vítáme toho? Ne. To je hrozný zvuk. Goddammit. No pojď. Pojď si, pojď, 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 pojď. Ježíš, ty si děláš se nic. Dělej, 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 super. A utíkej, utíkej, nebo mě sejme. A zabij mě. Skryj se mu? Ha, budu si hrát na schovávanou. Jeeeeeee! Máš to. Ah, konečně. Jej! Odhodí. Zahodí. Takovou hnusobu nebudeme mít v ruce. Ah, konečně to jo. No a přesně v téhle nějaký části se mi vyplo natáčení. 17 minut bezvadný, takže to jsme teprve kousek. Tohle to bude asi kratší video. A blížíme se k Jackknifeovi. Tady už bude výtah.
A tohle je docela krátká mise, vždycky očekávám, že to bude takový další, ale dlouhá mise bude. Dlouhá mise bude hnedka ta další. Já se omlouvám, že jsem vlastně, že to zase vím, ale je to tím, že já jsem si to prostě musel odehrát, aby se mi zase tahle odemknula, aby jsem to mohl znova hrát. Že jsem musel hrát i tu další misi, nebo musel, prostě jsem ji zahrál, ale stejně jsem ji neodehrál celou, že tam to potom bylo nějaký divný. Ale už se blížíme. Tady bude Jackknife, hele. Nazdar, Faith. Ježíš, já jsem to skipnul. Za to se omlouvám, ale tady nebylo nic důležitýho. Tam se jenom chvástal a aha. Jenom se tam chvástal a dělal, jak je namachrovaný, jak je dobrý. Mimochodem, ten Jackknife je vlastně bývalý runner, což je vlastně to samý, proto umí tak dobře běhat. Vlastně je to samý, co my jsme teďka, takže pomáhal městu od korupce a dělal to samý, jenomže potom nevím, co se stalo a už prostě není s náma. Víte, že už si to zase docela dávám. Předtím bych vždycky se furt brzdil. Madem! Tak a teď tady někdy bude ta scéna, jak se rozplácne. Skoč na to. Bezva. Si furt akorát nepamatuju ty nějaký klávesy, kterýma vlastně si to docela dokážu urychlit. Ale zatím to je, vypadá docela v pohodě, takže tady skočíme. Super. Přeskoč to. Teď tady bude ta scéna, ne? Ještě ne, tak ne. Víš, já vím, že se mi ztrácí, tak mě nech bejt. Markusi. To bych mluvil na sebe, kdyby říkal Marku. A kde je? A asi tady. Jo, jasný, on tady proběh dveřma. Že tady najednou prostě zmizí a objeví se tady v tom výtahu ve dveřích, jo, takže to je takovej skript a ještě to je udělaný přesně tak, jakože ať se tam válíte jak dlouho chcete, tak vždycky přiběhnete sem a on tady zamává a odjede, takže a co, jinak by to stejně nešlo udělat. Sugar free, ježiš, já mám chuť na takovou koblihu, to teďka prodávají u nás, jak jsem na střední, tak tam prodávají to v kantýně tyhle ty koblihy. Tak dobrý, ale teď si naběhu, oho, to je debil. Za to se omlouvám, ale to jsem se odpustit nemohl. To bych já nikdy neudělal. Vylez. Tak. Teďka musíme skočit na toto. Bezva. Les. Fade. Les. Já jsem hlavně minule, když jsem natáčel to jakoby podruhý, ale jsem v těch kanálech po těch trubkách nahoru, tak jsem prostě uprostřed lezení zmáčknul shift a tabulátor, jenomže když zmáčknete shift, tak jako by se od té trubky pustíte, to znamená, že já jsem se pustil z té trubky a spadnul jsem dolů. Jenom jsem se chtěl vlastně podívat, kolik je hodin, nebo ne kolik je hodin, ale kolik hodin může být, kdy natáčím. Skoč! Ne! Ne! Tak. Teď si mě naštvala, dobrý. Já můžu skočit i odsad. No vlastně tam se mi to nepovedlo ani minule, skočit jakoby z té stěny přímo na to. Takže tam to bude nějaký bug. Tady vždycky ty 4 hodiny hledám tenhle ten vstup. A tohle to už je naskriptovaný, teď už se nehejbu. Vidíte, jaký je to magor. Mně se vůbec nelíbí. Teda ne, že bych, no, tamto, ale to je jedno. Slyšel jsem, že ho zabil Polda. Tak to se zpřeslech. Fandíš wrestlingu? No, vlastně ta druhá mise bude s tím wrestlerem, no. Tady ten Barnfield. Jmenuje se Rope Barn a my jsme vlastně v další misi, půjdeme k němu do kanclu. A jak jsem říkal, bude to vždycky Cube, My Rorsage, dokud něco z toho nedohrajem. A to znamená, že další let's play bude z Mirror's Edge, ale myslím, že ještě předtím, než udělám, ne Mirror's Edge Cube, ale ještě předtím, než udělám nějaký video z Cube, tak tam bude asi ten Minecraft, buď ten let's play ze serveru, první díl, kde vás do toho tak nějak uvedeme, ukážeme nám, co jsme tam postavili, a tak dále, a dál už nebudu víc prohrazovat, a nebo samozřejmě naše Uncharted Territory. Takže já děkuji za sledování tady. Jak jsem můžete vidět, tak jsem to pouštěl odsad z menu.
Děkuji za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo a chcete další díl, který bude teda sice tak či tak určitě, ale budu mít větší chuť, když bude třeba tady, nevím, hodně, když budete lajkovat jako diví a prostě, tak budu mít o dost větší chuť natočit další díl. A díky za vaši přízeň, děkuji za všechny kladné komentáře, vlastně děkuji i za ty výtky, protože se jich většinou řídím a snažím se ty videa dělat kvalitnější a kvalitnější a kvalitnější. Každopádně děkuji. Děkuji i za to, že jste tak nějak přetrpěli to, že jsem vlastně nesplnil to, co jsem slíbil, ale doufám, že to za stolik nevadí. Přeci jenom si pochopte, že prostě nejsme stroje a máme i vlastně osobní život. A zvlášť té školy mám poslední dobou dost, musím prostě to začít nějak pořádně zvládat, musím si nějak rozvrhnout, ale to už je můj osobní život a do toho vás zaplítat nechci. Takže jo, dík moc, čau čau.